Dobrý večer vám všem tady ve velkém studiu Českého rozhlasu Olomouc. Krásný večer či jinou denní dobu vám všem, kteří nás sledujete na YouTube, na svých televizorech, počítačích, tabletech, mobilních telefonech, prostě kdekoliv vás to napadne, ať už v přímém přenosu, anebo ze záznamu. Dnešní večer je trošku specifický, protože jazzovou muziku u nás nemýváme zas až tak často, ale troufám si tvrdit, že o to hezčí je vždy setkání s ní. Kapela, která už je za mnou připravena, si troufám tvrdit, patří mezi stálice domácí jazzové scény. Ono, když se řekne, že něco vzniklo v minulém století, tak to vypadá prapodivně, ale ono je to pouhých 22 let, takže zas tak hrozně dlouhá doba to není. Navíc prostě kapelník tohoto tria letos slaví 75. narozeniny. A tak jsme si řekli, že tím nejlepším dárkem by mohlo být vystoupení u nás pro vás všechny. Ať vás baví Josef Vejvoda Trio.
Děkujeme. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer, milí jazzoví fandové. Moc děkujeme za to, že jste přišli na náš koncert. A já bych vám rád představil kamarády, které jsem objevil 22 let zpátky, a jsou to skvělí muzikanti, a prosím, přivítejte Krištofa Marka na piano. Na kontrabas bude Ondřej Steinocher. A na buben moje maličkost Josef Vejvoda. Dobrý večer. Já jsem tady vystavil pár desek, který jsme s Triem natočili, a dnes večer vám budeme hrát pouze vlastnoruční skladby. Jediná výjimka, kde jsme nehráli vlastní skladby, je naše první album Vlevo nahoře s americkým trumpetistou Bennym Baileym. Protože Benny Bailey neuměl naše skladby hrát, tak jsme se přizpůsobili my jemu a hráli jsme americké standardy, ale jinak jsme opravdu nahráli jenom vlastní skladby a budeme tomu i dnes večer. Já jsem navrhnul tři bloky takové, že by první blok byly skladby z pera Ondřejova a budeme hrát v pořadí Flavor of Time, It's Still Possible to Wait a One Minute Dance. To je titulní písnička taká z té žluté desky. Tak začínáme Flavor of Time. Thank you.
Děkujeme. To byly tři skladby z pera Ondřejova. Teďka bychom zahráli tři skladby z pera Krištofova. V pořadí The Affinity, což je titulní skladba z toho modrého alba The Affinity. Další skladba je balada taková hodně povedená, nejčastěji navštěvovaná na YouTube, nahrána na mnoha deskách. A na té modré myslím, že to je taky, jmenuje se Ahimsa. A třetí skladbičku věnoval svým dětem a nazval ji Rondo for my children. Thank you.
Thank you.
Dámy a pánové, třetí blok bude z mého pera. Já bych ke dvěma skladbám možná řekl short story. První bude balada, kterou jsem věnoval americkému trumpetistu Benny Baileym, protože jsme s ním odhráli mnoho koncertů, natočili tuhle desku, ale on mě pozval ještě na jednu desku těsně předtím, než umřel, tak jsem měl možnost hrát s Bennym Baileym a Kirk Lightsym a byl to pro mě veliký zážitek. A proto jsem se rozhodl krátce předtím, než zemřel, mu napsat a věnovat skladbu, která se jmenuje Understanding. To bude první. Potom, když máme tak skvělé publikum, jako jste vy, tak mám většinou v rukávu takovou skladbičku, která se jmenuje Greetings to You, což je takový poděkování publikum, to bude druhá skladba. A poslední tu věnuju tak jako symbolicky trošku dětem, protože se jmenuje Childhood. Děkujeme. Thank you.
Dnešní koncertní středě Českého rozhlasu Olomouc vám hráli na piano Krištof Marek, kontrabas Ondřej Steinocher, a bicí Josef Bejvoda. Josef Bejvoda Trio. Já jsem tady na začátku říkal, že kapela vznikla v minulém století a ono je to vlastně logické. Když máte sáhnout po láhvi vína, dobrého vína, tak spíš sáhnete po té láhvi, která začíná ten letopočet 1900 spíš než dvacítkou. Dnes jsme tady zatím slyšeli 10 skladeb, což se dá zhodnotit jako takový litřík jazzu. Dáte si ještě decinku na odchodnou? Josef Bejvoda Trio! Já jsem odehrál kdysi mnoho koncertů. V poslední době to nebylo tolik, ale vzpomínám to strašně rád, protože jsem tady hrával s Kájou Velebným, s Jazz Cellulou. A byly to nezapomenutelné zážitky. Čili ještě jednou se loučí Krištof Marek, Ondřej Steinocher, já, mějte se hezky a nashledanou.
Čáča. Tak nakonec se nám tady myhla i ta škoda lásky. Josef Vejvoda Trio v další koncertní středě Českého rozhlasu Olomouc. Díky kapele, díky vám za to, že jste přišli. Byl to nádherný večer. A u nás na Horním náměstí 21 v Olomouci se s vámi budeme zase někdy těšit na viděnou. Díky.